Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u pravidelného vysílání studia Česká chuťovka. Pokud nás opravdu pravidelně sledujete, tak víte, že jsme si naposledy povídali o dětské chuťovce. A v tom budeme dnes pokračovat. Ještě dovolte, abych představil své hosty ve studiu. Proti mně sedí inženýr Milan Chmelař, ředitel Vyšší odborné školy ekonomických studií a Střední průmyslové školy potravinářských technologií. Dobrý den. Dobrý den. My už jsme si posledně říkali, že budeme té škole říkat Podskalská. Ano. Každý ví, o co jde. Jasně. Vedle pana ředitele sedí Romana Šmejkalová, členka dětské poroty a členka dětské tiskové agentury. Ahoj, Romano. Dobrý den. A vedle Romany Lucka Fajkusová, předsedkyně dětské poroty a také členka dětské tiskové agentury. I tobě ahoj. Ahoj. Jak jsme říkali, budeme pokračovat v povídání o dětské chuťovce. Když chuťovka, tak chutě. Vy jste nám posledně říkal takovou zajímavou věc. A tím jste vlastně končil to povídání. Že chuťové buňky se nám probouzejí v 9 ráno. Takže snídaně třeba v 7 je nesmysl. To určitě ne. Slovíčko probouzejí možná nebylo zcela přesné, ale jakoby zvyšují aktivitu, že víc vnímáme jednotlivé chutě, dokážeme se na ně soustředit. Tato aktivita trvá do nějaké 11. půl 12. hodiny, pak pomalinku jakoby trochu se tlumí a další aktivita ještě v odpoledních časech kolem 14. hodiny. Ale samozřejmě to nemůžeme říct, že to je pro každého člověka stejné. Samozřejmě to tak, když někdo jde pozdě spát, brzo stává, tak ty časy se mohou posouvat. Takže to je spíš o takové aktivitě buněk chuťových a samozřejmě trošku odlišné, ale můžeme přibližně říct, že kolem 9. dokážeme rozeznat jednotlivé chutě. Mm-hmm. Jsou základní 4 chutě, kyselá... Počkejte, holky, dobře. Jsou už by to měli znát? Kyselá, sladká, slaná a hořká. Správně. Kvalifikace pro porotkyni dětské chuťovky. Víte, já se vrátím k těm časům, to mě totiž hodně zajímá. Kdy máte svačinu ve škole? V 9.40 až 10. Takže to je ideální čas na svačinu. Určitě, když je dobrá a nejsou to nějaké nezdravé věci, tak je to určitě dobré. Co je dobrá svačina? Co máš k svačině obvykle? Já většinou chleba se salámem a sýrem. Myslím, se sádlem. Já jsem třeba dneska měla ke svačině hrušku. Dobře, no tam ty chutě, já nevím, no. A pak jste říkal teda, že je útlum na oběd a pak až odpoledne a večer to už je úplně jedno, co jíme. Tak zase určitě ne, ale pravda je, že už ani u té televize většinou, když večeříme nebo u nějaké společnosti, soustředíme se na jiné věci, to znamená vnímáme ještě něco jiného a nesoustředíme se plně jenom na ty chutě. Mm-hmm. Takže jsme jakoby trošku rozptýleni svým nějakým vnímáním. Dětská chuťovka hodnocení začíná v 8 hodin, pokud vím. Máte nějaké to školení dopředu, jak hodnotit. Takže okolo té 9. začínají hodnotit děti u vás ve škole v Podskalské. Tak to je ideální. Úplně ideální. Já myslím, že vše budeme dělat pozvolna, v klidu, aby porota nebyla zasycena ani informacemi, ani jednotlivými vzorky. Takže budeme hledat takový kompromis, aby dokázali opravdu ty chuťové pohárky správně využít. My jsme si říkali, že jsou 4 základní chutě a pak se ještě kombinují třeba, nevím, sladkokyselá a takhle, říkám to správně. Já myslím, že ne zcela přesně, ne. Protože ústní dutina vnímá vlastně do té chutě v různých částech. Třeba aha. Se zeptám tady Lucky, jestli se pamatuje z Loňska, kde třeba kyselá chuť se nám zejména rozlišuje. Tak to se vám přiznám, že já netuším. Možná jsem ještě věděla, jak je to s jazykem, že vepředu je sladká. Ano, ale... správně. A myslím, že po stranách je slaná, ale teď já úplně nevím. My jsme se to sice učili ve škole, ale musím se přiznat, že tohle si nepamatuju. Ale je vidět, že si něco pamatuje z loňska, určitě. Takže ta kyselá máme na boku jazyka. A hořká, to je taková specialita, jestli pak víme, kde se rozpoznává hořká chuť, děvčata, víte to? No já nevím, tak já si zkusím tipnout, tak no, můžu si tipnout? No. Vzadu? Úplně správně. Fakt jo. Naprosto správně, takže vidět, že jsou to fundované odbornice na dětskou chuťovku. Ani ne. Třeba Romano, co tobě víc chutná? Slané, sladké, kyselé, hořké? No tak já jsem... Která chuť je pro tebe nejlepší? Já jsem prostě... Já mám úplně nejradši sladké, protože miluju čokoládu. Takže takhle. Čokoláda, no, povídej. Jenom právě jsem chtěla dodat ještě k té dětské chuťovce, že právě se mně strašně líbí, že když vybíráme ty výrobky, takže nezískávají hlasy jenom ty sladké, protože děti jako jsou
jsou normálně jakoby zmrzané, takže... To vypadá jako, že jsi dítě. No, já mám taky ráda sladké, to neříkám, ale že děti si hodně vybírají ty sladké jídla, ale že v té dětské chuťovce se vybírají i slané jídla, takže to že se mi líbí. Určujete nějak pořadí té ochutnávky, aby šly třeba pohromadě sladká jídla, potom slaná jídla, nápoje? Jsou také nápoje? Jsou nápoje? Říkáte to přesně tak. Snažíme se v rámci, aby mě mohli mít takové srovnání, mít určité chutě pohromadě. To znamená, je tam kategorie třeba sladkých jídel, kategorie nápojů, kategorie slaných jídel, aby mohli porovnávat mezi sebou. Protože pokud bychom to střídali, tak myslím si, že ještě nemají natolik vytrénované ty chuťové buňky, tak aby pak dokázali zpětně srovnávat, co chutnalo více, co méně. A i střídání sladkých a slaných chutí a nápojů potom by mohlo ty výsledky trošičku jakoby rozházet, že by nebyly přesné. Takže proto se snaží to držet pohromadě. A jinak doplním to, co říkají děvčata, skutečně u dětí převládá většinou ta sladká chuť. Naprosto ty věnují pozornost a to dokážou i dobře rozlišit, zatímco ty ostatní chutě méně. Jenom pro zajímavost, u dospělých je to třeba tak, že ženy dokážou více citlivější, většinou jsou na hořké chuti a muži zase naopak na kyselé chuti. Neříkám, že to úplně vždycky tak, ale většina dokáže takhle lépe rozlišovat, takže u žen ta hořká chuť převažuje. To je zajímavé. Vy jste ještě říkal, že nemají tak vytrénované chuťové buňky. To se dají trénovat? Třeba jako svaly si můžu vypěstovat, tak si můžu trénovat chuťové buňky? Tím se začíná, kdo dělá právě degustační zkoušky, tak začínají tím, že nejdříve ochutnávají vzorky jenom ze solí, cukrem a hořké látky a kyselé. A v podstatě zatím se učí vnímat, kde přesně na jazyku, která chuť působí. Je to o různých koncentracích, které se mění a pak člověk má třeba poznat, jak ty sladké vzorky jdou za sebou a stupňuje se koncentrace či jiné chutě. A teprve tím se naučí trénovat vlastně ty buňky, co dokážou vnímat a rozlišit to. Pak je daleko horší, když potom se trénují už to na konkrétních potravinách, které jsou třeba přislazované nebo přikyselené. A i tady je třeba zase znát tu škálu, jak nám to třeba ta sladkost stoupá nebo ta kyselost. To jsou zajímavé věci. Když jste mluvili o tom, že třeba sladká chuť je na špičce jazyka, je to tak, že třeba když jíte sladké, že nejdřív teda slíznete špičkou jazyka? Možná to je smysl zmrzliny, že zmrzlinu lížeme jakoby špičkou jazyka a tak cítíme tu sladkou chuť zmrzliny. Nevím. Pan ředitel kývá hlavou. Ano, souhlasím. Opravdu, jo. Tak to jo. No. To je zajímavé povídání o chutích. Já se přiznám, že jsem spoustu toho, co teď jste tady říkali, sám nevěděl. Pojďme ještě k tomu hodnocení. Už jsme tady posledně při té besedě nakousli, že se musí dávat nějaké, jak jste to říkala? Neutralizátory. Důvod je ten, aby teda ta chuť přestala fungovat, ta první. Přesně tak. Aby se pokryla, dala pryč jakoby ta sladká, kyselá, slaná, hořká chuť, aby zase se člověk soustředil od začátku na další výrobek. A teď mi taková kacířská otázka napadá. Když jsou sladko-kyselé okurky, tak kde je cítím na tom jazyku? Na všech částech, kde se... Přesně tak, to znamená jak tu sladkou, tak tu kyselou. A teďka musíte vnímat, jestli převládá ta sladká, a nebo víc ta kyselá, kde řeknete, ještě jsou hodně kyselé ty okurky a ta sladká se vám schová pod tu kyselou. A nebo naopak, že ta kyselá by málo výrazná a převažuje to sladké, pak i ty okurky mají svoji specifickou chuť. Já třeba mám radši tu kyselější okurky, jako ty hodně kyselý. To jste říkal, že muži mají tu kyselou rádi. A tak, zadím se mezi muže. Vy jste potvrdili, že máte rádi sladké. No jasně. No, my tady pořád povídáme o chutích. Já už tady se mi zbíhají sliny na to, co už si možná diváci všimli, že máme před sebou tuhle krásnou vánočku. Ještě nejsou Vánoce a už tu máme vánočku. To jste přinesl vy s tím, že je úplně čerstvá, to pekli děti u vás. Ano, to pekli naši studenti v oboru zpracování mouky, výroba pekařských a cukrářských výrobků v rámci předmětu dílenská cvičení. Dílenská cvičení? Já bych si představil, že tam třeba rozpojit. Dílenská cvičení v potravinářství nejsou ani s kladivem, ani s hoblíkem, ale podle toho, jestli to obor zpracování mouky, tak dělají pekařské věci. Pokud tam máme obor zpracování masa, tak dělají uzeniny. Pokud máme obor výroba piva, tak vyrábí pivo. Ale samozřejmě pivo jsem přinést nemohl, ale vánočku ano. Vám zakázal někdo? No tak víme, že pivo... Ale dětská chuťovka samozřejmě. Ale pivo je alkoholický nápoj a samozřejmě to by na dětskou chuťovku patřilo. Můžeme ochutnat? Samozřejmě, proto je tady dneska a doufám, že vám bude chutnat.
Vážení diváci, tím bychom možná pro tuto chvíli mohli skončit. Vy si doma zkoušejte trénovat chutě, jak jsme říkali na špičce jazyka, třeba je ta sladká chuť a vzadu je ta hořká chuť. No a my teď vyzkoušíme, jestli nám to funguje, když se na tu vánočku tady vrhneme. Hezký den. Tak to jsem teda zvědav na tu vánočku. Výborná. Je dobrá.